už dost dlouho, nějakých 14 let. Hráli jsme dlouho jako trio a asi před 3 lety jsme vzali basáka. Vlastně místo mě, já jsem hrál dřív na basu, teď hraju na kytaru, takže hrajeme ve 4 a hrajeme pro zábavu a rádi. Teď naposledy jsme hráli tady v klubu v Tišnově, v městském sále, a jinak hrajeme tak jednou, dvakrát měsíčně v klubech různě po Brně, ve Žďáře, v létě na festiácích. Typ lidí, kteří víc poslouchají, a je typ lidí, kteří fakt pijou víc a jen se baví a je jim skoro jedno, kdo hraje, jak hraje, jaký styl hraje. Takže je to různý. Tady v Tišnově ta scéna je celkem náročná, jako lidi jsou docela nároční, takže spíš poslouchají. Takovou své ráznou atmosféru, protože vlastně jste dál od posluchačů. A teď tady vlastně jsou akce U Palca další a na Key Westu, a tam jste mnohem blíž, když hrajete. Tím pádem jakoby ten posluchač víc žije s váma, víc to vnímá určitě, je blíž mnohem, takže tím pádem vlastně možná ta reakce, když vás ty lidi neznají, tak je taková, že jenom tak stojí a jako zkoumají, kdo jste, co hrajete, proč to hrajete. Dřív jsme měli vlastně dvorního textaře Pavla Cvrkala z Nedvědice, takže jsme dělali zprvu písně s ním nějak, on vlastně psal texty, já jsem si z toho vzal vždycky nějaký text z jeho sbírek, on psal i sbírky básnické, a teď skládám já texty, protože mně přijde, že vlastně líp vyjádřím, co chci, co jakoby cítím já. Známe vlastně s těmi 3 základními členy od školky, od 6 let, takže víme, jak si vyjít vstříc vlastně. Ten basák nový, Marek Střelecký, tak to je ostřílený basák, který tady hrál, možná ještě hraje v Garajace, a takže ten ví, co má dělat. Ale já nevím, co nás spojuje. Jsme výjimeční tím, že na zkoušce jsme všichni hrozně veselí a předvádíme různé kreace a při vystoupení jenom stojíme. Nevím, čím to je, je to záhada pro mě, ale prostě jsme prostě takovej typ hráčů. Jak vlak Pražce.
Seifert z městského kulturního střediska, tak vlastně má, tuším, známýho z SCA jednoho. No a SCA se teda nechalo slyšet, že by chtěli hrát s náma. Hrajeme asi tak 6 let. Napřed jsme zkoušeli v Kuřimi na Zámečku, teď máme zkušenou tady v Tišnově, ale taková sestava, vlastně, v které je ta kapela, teď funguje asi 2 nebo 3 roky. Jsou víceméně jednou týdně a vystupování, tak to zatím není až tak, že bychom na to tak moc tlačili, takže jednou za čas někde vystoupíme, ale nějak to nehrotíme. Tady v Tišnově prostě jsou takový lidi, že úplně až tady tu muziku nemají teď nějak zažitou, protože tady vlastně už poslední roky nic takového vlastně neexistuje, není. No. Tady opravdu jediný, kam se dá jít za muzikou nebo si zatancovat, tak bývají, tak je tady prostě prasečák a tady prostě už dlouhý let nic jiného není, takže si myslím, že až si na tohle lidi trošku zvyknou, jestli to teda bude fungovat pravidelně, jo, jako by chtěl pan Seifert to tak udělat, tak si myslím, že časem se to i zlepší. Potom ke konci je pravda, že už ti lidi trošku byli jakoby víc vidět, ale tam už taky hraje svoji roli potom alkohol. Nové věci chystáme určitě, no, tak pořád se na tom něco dělá, ale kdy to bude, to je ve hvězdách. Stop!